Sarčí, tohle video je o tom, aby se stala hezkou, takže tady na začátku moc hezký nebudeme, jo? Sari, je to real prostě, tak vypadá, že víš? Ale chápeš? Sari, je tady světlo hodně, no. Viděla jsi, tak kdo má blondětější vlasy. Hej, ona mi furt říká, že mám hnědý vlasy poslední dobu a mě to fakt jako docela bolí. Protože z toho vy blondý nevíte, že to bolí tohle to. Když vám někdo řekne, že máte hnědý vlasy. Já tě úplně chápu, tak taky blondě. Kamu, drž hubu. Ale vidíte to tady nahoře. Přestaň! Udělali jsme si maču, protože mi Sára řekla, že nemá energii. Tak se ti to pomůže. Takhle vybledla nejsem, já jsem docela opálená, bych vám chtěla říct, ale jakoby tady. Že tam jsme vypadá. Takže zdravíme vás u Get Ready With Me, nebo spíš Us. A já cítila jsem se někdy víc cringe teda jako. Že jsem to udělala ještě horší, že? Každopádně je pátek. Plas do svátek! Je poslední pátek prázdnin. Dělala jsem je zvlášť. Je poslední pátek prázdnin a my jdeme samozřejmě do ulic Prahy. Za chvilku tuto maču vystřídá sklenka proseka. Jenom musíme načerpat tu energii. Energie a pak to pošlo. Dneska nám to vychází na jednu flašku a půl na hlavu. Na hlavu. To jsme si totiž koupili zase, to jste viděli minulý YouTube video, tak jsme si koupili v Tesku prostě víno za 70 korun. Nepřijde vám to pecka? S kartičkou Tesco Clubcard? Kámo! Proč vypromuju prostě Tesco? Vidíš jako? A oni... Ale klidně mě sponzorujte Tesco, vůbec by mě to nevadilo. Vůbec. Ale Tesco. No. Jo. No, hele, to je otázka pro lidi. Musela jsem se tady dát tady to, že jo? Prostě to, protože páně tady nemá pořádný sklonky pro mě. Každopádně moje otázka, první v tomto videu na vás je, jak byste ohodnotili obchody jako hypermarkety nebo supermarkety, chápete prostě tady to, jo? Jakože, chápeš, Tesco, Billa, Lidl, Penny, co je ještě? Albert. Tak začni. Já dávám na číslo 1, dávám Tesco. Pak mám asi ráda Lidl. Pak bych dala... Počkej, Lidl, co je v Lidlu? Kde máme Lidl? U Oázy a pak... Jo, jako kdybyste chtěli vidět, tak na Kladě máme 300 milionů supermarketů a vůbec nechápeme proč. Všechny jsou jakoby v jedný takhle ulici, přijde, prostě máme ulici. Kladno je takhle jenom napříč ulice, prostě supermarkety. Nemáme nic, ale aspoň máme supermarkety. Noční život nula, ale supermarkety máme. Nepotřebujete do Lidlu, zajedete dvě minuty vedle Lidlu, pak Penny, pak byla Albert, pak jsou dva Lidly skoro vedle sebe. Všechno možný na světě. Počkej, co je Lidlu? Jako si potřebuji vybavit ten sortiment, abych to mohla zabít. Ty mají právě takový ty fejky vždycky takový na věci a prostě je to super. Penny je za mě nejhorší obchod, který kdy kdo vymyslel a vůbec nechápat, to může fungovat a kdo tam kupuje. To hodně nenávidím. Nechci mluvit prostě, kdo tam sakra nakupuje. Já mám ráda Globus a Tesco na stejno. Ale tam... Na Globusu vůbec nejezdíme, jo. No, my tam jezdíme. Takže nedokážu. Ale mimo Globus. Globus tam nepočítej, to je hrozně takový velký, velký, to už je takový obří. Prostě, co máme na Kladně? Tesco, Albert, ne. Já nevím, ten Lidl, který je. Takže Tesco, Albert, Lidl, Billa, Penny. Kaufland, nevím, kde je. Ten je tak někde vzadu. Ještě Kaufland, no, to je vlastně. To je spíš vzadu, ne? Takový babičkovský smradlavej. Tam bych dala před Penny. Takže mám Tesco, a oni přesně to řešit, ale prostě Tesco, Lidl, Albert, Billa, Kaufland, Penny. A Tesco mě nikdy nesklamalo. Ne, Tesco mě taky nikdy nesklamalo. Co? Takže se shodneme. Už ne, prosím. Už se jsem to omluvila správně. Moc ne. Jestli bude jeden komentář. Mě fakt mě sere, jak jsi šára. Maturon 2022. Jestli bude jeden komentář. Fakt mě sere, jak jsi furt sere šára do vlasu. Tak mě to nezajímá. A běžte se posrat. Protože já jsem si podle době vyžadala vlasy. A za to zničení těch vlasů mám plný právo si do nich šát, jak jen budu chtít. A to, že ty na to nechceš koukat. Tak mě to nekoukat. Prostě se snažíš předejít jakýmkoliv hejtu. No ale jde mi to, ne? Protože oni už to pak nemůžou napsat, když já to řeknu první. Na září. Prosím tě, chce se mluvit o září. Kam jsi se udělala? Svůj, mě se fakt navaluje. Takže krok číslo 1, lidičky, dáváme si korektor, jo? Ale jaký, Paťo? Jaký? Já mám od Catrice od 5. třídy jeden jediný. Jeden tě furt drží, jo? Stejně, ještě se jo. Nepoužívala. Ne.
Už je to 9 let. Nehorší vtip. No. Já mám... No tohle nemám nevěle. Tart. Tohle video bude mít 300 hodin, jenom než Sára řekne ty vole značku ty vole svýho korektoru. Tohle jsem vždycky chtěla dělat, víš? Já vím, sorry. Odstínu light, medium, beige. Beige. Já jsem totiž předtím měla nějaký, ale měla jsem jich už hodně a tohle je fakt strop. Já jsem to říkala už podle mě někdy dávno na videu na TikToku. Ale já vám chci říct, že moje rutina malování je prostě 10 let jakoby furt stejná. Je furt stejná a jenom když se někam jde večer, tak, to, tak jenom všech produktů dám o trošku víc. A to, si, to. A to si já přijdu, že jsem to prostě jakoby, chápete, vylepšila a že prostě je to úplně jiný make-up look. Make-up look? Hele, ale to, teď my jsme se splátili, že malovat třeba podle mě v 6. třídě nebo v 7. V 7. Já jsem začala podle tebe. No, ty jsi přišla podle mě. Ty jsi přišla do školy se řasenkou a já byla, to si děláš prdel, ty jsi mi řekla, že dneska máme řasenku. Tak jsem byla jako, no to snad ne, to se budeš líbit klukem víc a já na to ne. Ne, poslouchej, my jsme to přece hrotili. No. Protože my jsme se styděli. Jo, to je pravda. A konzultovali jsme to hrozně přece s mámou. To je pravda. A jednou. Si se můžeme malovat. A jednou bylo nějaký vystoupení. Myslím, že jsme tam vystupovali aerobik. Teď jsem si na to vzpomněla, to bylo třeba nejtravnější vystoupení světa, kámo. Tam přece pustili tu špatnou hudbu a my museli před těma všema lidma takhle stát. A byli jsme jako, co je? A, jo, vlastně. A pak nám až pustili tu správnou. No, my jsme vystupovali lidi, prosím vás, na nějakým jako... A v tu dobu náš crush tam byl přece v pódiu. To bylo strašné. A prosím vůbec představovali aerobik před... Celou školu, když to bych nikdy neudělala. Já nevím, co nám jako jebalo na hlavu. My jsme si mysleli, že jsme prostě ty hvězdy. No a prostě já si to přesně pamatuju, že jsem říkala mámě, že si třeba můžeme zkusit dát řasenku na to vystoupení. Hustý. A ona jako, jo, holky, tak si dejte řasenku. Tak jsme si dali jenom řasenku, kámo. Po první životě. To já ani nevím, co mi na to mamka řekla. Mamka byla jako, to je zbytečný, podle mě, nebo... No říkali nám, ať nezačínáme, podle mě. Ale na to vystoupení nám to právě nechali, si pamatuju. Mm-hmm. A nám se to pak zalíbilo, si pamatuju. Mm-hmm. A od té doby jsem si dělala řasenku. Hustý. A když jsme se jako začali dělat obočí? Nevím, ale nějak až pozdějiš, no. Ty je knír slušnej. Jako je blondětej, ale je tam. A pamatuju si, že prostě v té v 5. a 6. třídě se strašně hrotilo, jestli má někdo obočí nebo ne. Pamatuješ? Jo. Já vím, já to prásknu. Já, protože už je to jako jedno, už je to dávno. Ale já jsem se pak, nevím kdo, někdo mi to ukazoval, kdo byl možná členem té skupiny. Prostě byly skupiny třeba holek, víte co, na škole a takhle. A jedna holčina tam po mně to napsala. A jo, kámo. Pamatuješ si to? A co tam napsala? Že ježiši, Patrice, něco a ještě k tomu, jo, prostě něco po mně napsali úplně něco jako jinýho. A pak napsala jakoby k tomu přesně něco, no a ještě k tomu nemá obočí, nebo něco takovýho. A co to za hrot? No a víte co, to vůbec nesouviselo s tím prvotním hrotem a jenom mě pak zhrotilo, protože nemám obočí. No. Ale to nám kámo, ublížilo, sorry, že jo. No mě to ublížilo hodně jako. A ne, proč se tak hrotilo, že nemáš obočí, teď co hrotilo? Teď mám ten Makeup Revolution Baking Powder, ale já ho nebudu jakože vrstvy takový to, jak to, pak to. Já to jenom tak jako klasicky prostě, jak kdybych měla klasický pudr, chápete to? Chápem to? Jo, já to chápu naprosto. Voní to jak třešně a je to roztomilý. Mě vždycky tak nebaví si namočit ten beauty blender teda. Proto to nedělám. Ale ono to je fakt lepší. Já vím, no. Já jsem na to taky přišla. Já upřímně moc pudr se poslední dobou jako nedávám. Protože mi přišlo, že když si ho nedám, tak se mým mastím. Z nějakého což důvodu. Je? Vlastně, já nevím, prostě naopak. Jsem si no. Já nevím, protože já celkově jako moc nemám ráda vrstvy na svém ksichtě. Jsem si ho jednu dobu moc nedávala, ten pudr, ale teď si ho dám. Toto jsem použila. Vadí mi tady ten beďar, jako to, proč se mi prostě udělá... Já tam taky vždycky nechám korektor, nechám ho tam trošku zaschnout. Já vám sem dám fotky mý éry mých obočí, jo? Protože to není vtipný. Éry tvých obočí? Jo, ty jsi mi to vlastně řekla. Ani ti nemůžu věřit, že jsi mi to neřekla, protože já si pamatuju, jak jsem to jednou řekla. Já jsem ti nevěřila, že mám strašně dlouhý. Fakt? Já jsem si dělala až třeba jsem. A jsem mi to řekla, jo? Jo. Hustý. Že jsi dělala moc dlouhý. Hustý. Ale trošku toxicky, no, v tu dobu jsem to řekla, tak mě to asi nasralo, ale jako by měla zpravdu, víš? Tak ono, dřív ti tyhle ty věci bylo hrozně těžké říkat, protože si všechno brala jako no, píče, nechci to slyšet, víš co. Teď mě by možná tady nebylo toxický, ale já jsem to tak vzala. Jo, vlastně další krok. Já mám jako další krok bronzer. Používám Makeup by Mario. V
odstínu Medium Dark. Budeš každý produkt popisovat takovýmto způsobem? Jo, budu. To sobě, že budu. Já to musím užít pořádně. Takže prostě je to fajn. Nemyslím si, že by se to každý měl koupit. Je to zatím ten nejlepší bronzer, který jsem kdy měla. Fakt, ale ty jsi na bronzeru, tak já můžu jít na tvářenku? Nebo ne? To mám až potom. Já vím, ale můžu na ní jít, nebo ne? Jo. Díky moc. Tvářenka opět. Kamu, Makeup Revolution. Moc hezký odstín. Můžeš to víc nějak komentovat. Komentovat. Takže, jmenuje se to Blush Bomb, je to odstín That's Cute Pink. Že je trošku nebezpečná, když si ji dáš hodně. Jo, jo, nebezpečná je hodně. Každopádně, no, musíte se fakt ťuknout jako jemně. Má to takovýhle jako štěteček. A já to radši ťuknu nejdřív třeba takhle. A pak tam jako přidám. Protože pak je to takový... Bojím se tohle trošku. To tam tyhle, touhle stranou jakoby Beauty Blenderu, nevím, jestli jako je to adekvátní. Je to adekvátní. Ale jakoby je mi to asi nějak trošku jedno, jak vidíte. Počkej, proč to vypadá jak flek. Hele, neřešte ten proces, jakoby možná je trošku pofidérní, ale není to můj koníček. Mě to třeba mrzí. Že to není mým koníčkem? Že bych to s tebou chtěla prostě řešit různě. Já jsem zapomněla náušnici doma, jedno. Aha. Že pan Mike úchyl a dám si to sem, protože jsem z téhle strany. Vždycky všude jsem z téhle strany. Jestli mě někdy uvidíte, já s váma nebudu mluvit napřímo, já s váma budu mluvit tak. Vždycky to tak je a vždycky to tak bude. Já prostě odmítám ukázat celou druhou tvář. Co si o tom myslíš? Asi tě chápu. Já když třeba jedu v autě a někdo jako... Jakože před tebou mi to nevadí a před rodičova taky ne, že jo? Ale jako... Když se mnou jede někdo prostě jakoby víc cizí v autě, nevím, jak to mám říct prostě. Takže jo, spolujezdec je prostě tady a vidí moji pravou... Ty máš taky lepší tuhle. Jo, levou. Jakmile jako někdo vidí moji pravou část držky, tak se říkám tak prostě jen si jako říká, že jsem docela nechutná. Kamo, to je. Ale rozhodla jsem se to, že to, už to řešit nebudu, protože prostě mě tak vidíte v reálu, tak co mám dělat, no. Já třeba v svých kulkách vůbec na něm rozdíl, jako. Jsi řekla ve svých, právě. Tvej. Jo. Já vědě, tak jsem se právě zrozila, že pičo tady říká, ne, no, a že pak to změníš. Ne, že v tvých půlkách. Jako vtipný, jako jaký vtip. V tvých půlkách jsem nikdy neviděla rozdíl. Já v tvých taky ne. To měj se teď. No. Já to mám. Ještě jednou. Nic, prostě stejný člověk. Normálně. Já se nemůžu snad. No. Ty to mě čumí. To je určitě hezčí. Tohle? No. Je určitě hezčí. Ale jo, to je hezčí. Ale třeba jenom o 1%. Ale zase tohle se mi víc líbí, že tady máš tu pihu. A máš tam náušnice. To jsem se snažila vylepšit asi. Tohle je taková roztomilejší, ta druhá. Jaká ta tohle je sexy hodně, jako že... Aha. A tohle je taková roztomilejší. Ježišmarja. Ale vyloženě lidi má to taky, já si přijdu z jedný, prostě fakt jako 10. 10 normálně, já jsem se sebe unešená. Když mi někdo vyfotí takhle, tak jako super, ale jako z týhle... To je z drůdice, třeba ta je 1 z 10 a třeba 10. Víte? A zepředu jsem tak 3. A zepředu to máš ráda. To je tak trapný, kámo. Zase trapný. Trapný je, že se vůbec nad tím jako posměšíš. A ty? Já taky. No. Jakože, když mi někdo vyfotí zepředu, no. Mě to nevadí. Ne, to už ne. Máš ráda zepředu. No. Že taky s někým povídáš. No, to mi nevadí. Nevadí. Tebe to vadí zepředu. Ty chceš jako mluvit na lidi takhle. Já fakt jsem takhle, když s někým mluvím. Jsi srandu, ne? A jako nejsem, že jo, ale jako nejradši bych byla. Jako vyfotit se takhle nejde, kámo. Když mám každý jako jinak velký. Takhle. Nebo prostě na těch fotkách to je vidět. Teď to třeba jako když se hejbu, tak to tak není vidět. A oni, no, jo. Ale víš jako, ale když je to zachycená na fotce, jsi v piči. Lidi, já vám to říct další krok, jo. Mám tady šíglem. Ježíš, proč to není vidět? Ježíši, co mám dělat? No prostě šíglem, jo? Tvářenka je taková dvoubarevná, vám to ukážu. A nevím, random to vždycky ještě tu tekutou prostě přejedu tady tou pudrovou. Nevím, někde jsem to viděla, že to někdo dělal, tak jsem se rozhodla, že to budu dělat taky, protože mi že to třeba víc vydrží, ale jo, podle mě. Vůbec nevím, jako. Mám taky pocit. Ale je taková trošku i třpitivá, takže pak nedávám už ani highlighter. Highlighter posledně vůbec nepoužívám. A klidně ty tvářenky dám posledně... Nepoužíváš highlighter? Teď ne. Už mě ty tvářenky dám teďka víc, protože lidi, ona trošku spadne.
Nebojte se toho, jo? Vypadám teď jak Maruška, vy možná jo. Ale ono se to fakt jakoby ztratí. Jo, já tady mám bronzer číslo 2. Hula hula. Hula hula. Nevím, takhle jedna vypadá takhle, jo? A to si ještě taky, jak třeba říkala Páťa, tak si ještě tenhle sem přejedu tím prostě. Jsem taková opálena. A ten hula hula je takový, že ho můžete dát prostě pod svém obličejem, přijde a je to včelu prostě. Neudělá to moc jako tmavý nic, je to jenom také jako opálení. Zajímavý. Nechceš zkusit taky? Ne, ne. Připila bych nějaký příběh. Příběh, jo. Jaký příběh, holka? Nevím, nějaký vtipný. Nějaký vtipný příběh. Zajímavý příběh. Jo, tak pojď, vyhrob něco. Není ti vedro? Aha. Teď mám tvářenku. Nejradši používám Rare Beauty Bliss. To mi vybrala přímo Páťa. Čekám, na tom to vypadá nějak crazy, ta tvář. No právě vypadá. Ale není za první a za druhý se fakt to opadne jako. A tady to fakt vypadá, že vám normálně jako takhle červený ty, ale jako by v reálu to tak fakt není. Lidi, prostě to neřešte, jo? Nech to mě, nechte mě žít. To aplikuju takto teda. Já vám řeknu o mojí první party v životě. Ne, o týdne radši. Prosím tě, to radši neříkej. Ne, o týdne radši ne. Tě to popadne. Ale to jsem nemyslela, jo. V 9. třídě, privat, nějaký prostě se třídou. Mm-hmm. A já jsem teď našla videa na Snapchatu. Ne, to snad ne. Jako celkově stejc z toho třeba roku jsem našla videa jakoby z těch privátů. No, to mi nepřijde to moc vtip. Ne. Já si pamatuju videa z mýho prvního opití. Zahlásilo mi to plnou paměť, ale my se nevzdáváme, takže jdeme dál, nebojte se nic. Každopádně jsem chtěla říct, že jsem prostě ty videa tady z toho jednoho večera, kdy teda proběhlo tady to první jakoby ta věc, takzvaně pití alkoholu poprvé, tak jsem ty videa uložila na Snapchatu do sekce jako zamknuté, no. A už to nikdy neodemknu. Může to někdy vidět? Ne, nikdy to neodemknu. Jako prostě a jsou tam i další videa teda z jiných, jakoby samozřejmě tady těch večerů jako privátu, kdy jakoby no to jsme byli strašný. Cringe, trapný, furt se natáčeli, jako ne, že bych se nenatáčela furt, jako když jsem trošku napitá, jo, jakože to natáčím hodně ráda, jo, to bych si občas pleskla fakt jako pěstí, ale prostě, jako to je fakt hrozný, to je tak trapný, to je tak něco trapného, že nechci, jako, nechci to být. Ne, to se mě fakt cringe, jako. Nechápu to, jsem byla strašně odpůrce alkoholu, ale jo. Že extrémní, jo, normálně byste si přede mnou dali prosecco na oslavě a já bych vás jako byla. Tak to je nechutný. Hmm. No a já jsem si lokla Avanti. Avanti. Třeba v 15 lokla trošku. Jako já jsem si nejvíc hrála na požadala a říkala jsem vám to, jako že už to cítím. Jako to nemůžeš cítit. Ale bylo to vtipný, jakoby. No byla jsem strašně prostě goofy. Byla si crazy. No. Jdu na obočí, mám ho ale upřímně nabarvené. Reflektocil top barva lidi. Používáme toto. Teď jsme si objednali novou a fakt to konečně se zbarví hnědě a ne ty vole. Já už jsem ji měla předtím dlouho a už mi to barvilo úplně černě. Takže to bylo hrozný. A teď to mám právě také to mám nabarvený. Hmm. To je hezky, hnědý. Je to moc hezky. No. Takže to jdu ale ještě jakoby stmavit trošku. To je taky trošku, jak se to říká? Mám pocit furt prostě, že potřebuji stmavovat obočí trošku. Jakože blindness? No, že jako, když ho mám teďka nabarvený, tak ho takhle většinou mám třeba namalovaný, jako takhle tuhle barvu. No. A teď mám pocit, teď už je nabarvený a stejně ho mám potřebu stmavit. A když ho mám hodně, hodně světlý, tak ho jakoby nabarvím do barvy, co je teď třeba. Mm-hmm. Víš, jakoby, že trošku mám pocit, jako, že mě to vždycky nutí stmavit, ale mně se to asi jakoby vlastně líbí, takže vlastně co. Já vám řeknu, co tady používám. Tady Too Faced paletku, tady to, jako lidi, jo, mě všechno... No. Prostě se mně se každý produkt vždycky rozsypal, každý na světě, každý a když ne, já tak Paťa mi ho rozsypal. Cože? No Rare Beauty tvářenka nedopadla hezky. Rare Beauty jsem ti rozbila? To je jediný produkt na světě, který jsem ti kdy rozbila. No ještě vaňavku. No dobře. Možná. Ne, sranda, ale prostě já to nenávidím, já vždycky utratím miliony a vždycky to rozbiju. Ale to je jedno, prostě tadyc to je fakt super, tadyc to.
Pingvin, to je prostě pecklozní. Pingvin. Mám ráda moc. A rovnou rychle řeknu, že použiju hned potom Huda Beauty Powder, Baking Powder, je to Peach Pie, vlastně... Co je jako... Co je? No, protože víte co jo, oni neměli jiný odstín. A já byla jako, je to jedno u tohohle. Ale je to tvůj odstín, nebo ne? No asi jo, jako, mně přijde, že jako to je jedno. Můžeš nadávat právě. Ne, to super. Jestli by dokázali udělat z tohohle parfém, tak by ho chtělo. Hezky voní, vej? Hm. Já jsem to strašně nadechla se toho. To je takový jako coke, já. Ty vole, tak tohle je moc. Já teď už končím, říkám něco. A se tě vyřazdím za toho. Ty tě říkám něco, já už mám. A co jsi chtěla říct ještě z našich mladých let? Já už mám ty radši. Jsem s tebou chtěla tak celý diskutovat, prostě nebo obecně prostě, co naše život takhle vtipný se nám děje. Co se nám děje vtipný? Mně se teď moc teda nic vtipnýho nedělo poslední dobou. No máme lidi nějakou dobku poslední týden, to jich vám až řekla. Ale já si myslím, že to je podle mě strašně tím, že víme, že nás čeká ten poslední rok na té vejšce. Asi ano. A mě se z toho opravdu zvedá žaludek, jako my. Já si myslím, že já nejsem schopná nikdy to udělat. Ne. Já nejsem schopná to udělat, tu výšku. Já nevím, já? Protože vy, co ostatní chodíte asi na výšku, jako na normální výšky, tak prostě během celého roku jste zvyklí, nebo během celý ty tři roky jste zvyklí jako něco průběžně dělat, ale my ne. Takže jako a teď mám začít něco dělat? Jakoby to je hrozně těžký, že jo? Když od maturity nic neděláte. A pak najednou jako máte začít něco dělat, tak to je prostě, no nevím, jak to uděláme. No protože flérky flexy, to, že mají kombinovaný, nebo se jí tam chodí, že to je sranda. A tak se jim to podle mě vymstí. No vymstí, no. Protože nic neumí, že jo? Ne. A rozhodně neumí napsat bakalářskou práci, no, co nejvíc. Jakoby jestli něco rozhodně neumím, tak je to přesně tady to napsat bakalářskou práci. A to nemluvím o tom, že jich musíme napsat ještě nějaký ty malý práce, aby jsme to měli změnili. Ale to vůbec, nebudeme se tím stresovat. Mě to nepřijde, zatím je 30. srpna, takže vůbec neřešíme školu. Je léto prostě. Přesně tak. Jolo! Lidi, život tak rychle utíká do háje. Je to trošku smutný, s tím, jak to budeme dělat. Si to obločí už je v pohodě. Jo, já to takhle nechám. Jako k čemu si děláš ten make-up? No ty ještě ani nepiješ to prosecco tolik. A mě z toho šílený vedro. Got to be. To zafixuju, ale Sarča má tady novější, takže použiju její. Hell yeah. To jsem vám ani neukázala, tuška na obočí od Catrice. Tady ta prostě nejvíc basic. Odstín 0,20 a je strašně super. Skočila jsem s ní a měla jsem teda i tohle z Got to be sobě. Skočila jsem s tím v Chorvatsku z lodě a obočí zůstalo prostě na místě. Ale tady ta má být, myslím, jako vodotěsná asi ne. Voď do vodě odolná, waterproof, chápete. Fakt je, když to jako nemnete, tak prostě jsem s tím skočila do moře, vyšla jsem z moře a furt obočí stálo na místě, takže doporučuji. I když s tím usnu, tak ráno se probudím s obočím na místě. A to je sen. A to se vyplatí. Já používám Precisely od Benefitu. Mám jí novou. Já jsem fakt nadšená. A je multifunkční. Používám ji i na obočí, používám ji i na lenky, používám ji i na pehy. Úplně skvělá, fakt. Akorát tady jsou blbý teď ty mikro, že prostě oni strašně rychle jako mizejí. No to je hrozný. Právě tady ta tuška mě vydrží strašně dlouho. A já jakoby nemám ráda ani moc měkký, ale ani moc tvrdý. Prostě tady ta je úplně taková akorát. Mm-hmm. Víš, jakože se s ní hezky hrozně to dělá prostě, protože já to obočí moc jako... Neprožívám. Spíš jsem z toho vždycky na nervy, když to maluju, já to fakt nesnáším. Mně přijde, že občas to jde jak po másle a občas máte jenom, kdy to absolutně nejde. Právě. A nepůjde to ani. A když ho fakt nemám ani nabarvený to obočí, tak mám ty chloupky fakt světlý a teď prostě hledat ten tvar, vole, jaký vůbec já mám a je tam ta tuška moc vidět. Víš, takový, že to je hnusný prostě. Fleky, ličky, jo, hrozně to nesnáším, takže nejlepší je vždycky, mám ráda, když si to jako nabarvím a pak už je to třeba trošku světlejší, ale furt tam je ten obrys toho obočí, já to jenom také přejedu tou tuškou, vyčešu a jsem ready. Fuj! Takový vedro. No nic, jako obočí asi máme. Já to vždycky pak ještě, když to stejně vyčešu, tak se mi objeví nějak tady fleky, které se mi nelíbí. Dodělám, ale asi už na to seru. Pamatáš ještě, ready. Když nám bylo možná třeba 13 nebo 12, tak jsme si prostě sedli. Já jsem vzala pinzetu a začala jsem ti strašně dělat obočí. To bylo já totiž dřív neměla moc tvar obočí. No. A to je
je vlastně jakoby moje záchrana, že jsi mě ho tenkrát vytrhala do nějakého tvaru a od té doby mám ten tvar. Mně to taky přijde docela, jako, že to bylo... Game changer velký. Game changer. Hele, jak seš na tom? Já když jsem maluju, tak prostě furt se vracím k těm krokům, proto mi to trvá 3 hodiny. A proč se k tomu vracíš? Protože mám pocit, že najednou vidím třeba u tvářenky, že něco chci dělat. Jo, jako. Furt to vracím, obočí budu dělat 6krát. Ale zatím ho mám takhle. Mám taky, no, že vidím ty fleky a pak se furt snažím to dodělávat, pak to krát poseru. Každopádně já už jdu teda na řasenku. A musím ukázat ty outfity, veď? Jo. Fuj mě vedro už teď. Hele lidi, víte co? Já jsem se uvědomila včera. Já mám ve skříni tolik věcí. Já mám, kámo, mě se tam nevejdou už topy, jo. Já mám třeba 50 topů a třeba už i 20 džínů. Nosím dokola jedno stejné tričko. Já nevím, co s tím mám dělat. Já jsem to všechno vytřídila. Já mám teďka 6 topů. Ale stejně nosím furt těch 6 topů, no. Takže je mi skvěle právě. No, jako to chápu, ale jakoby je to pak nudný. Jakože já mám hezký ty topy, jenom je prostě nenosím, protože se vůbec cítím na hovno, když to není černý tričko. Ale nechci chvůli nosit černý tričko, chci něco zajímavější. No, musíš si kupovat totiž ty věci jako sice vlastně zajímavější, ale musí ti být příjemný, protože já když si koupím něco zajímavého a není mi to příjemný, tak já už si to znovu nikdy nevezmu. To je jak ty bílý šaty, protože prostě já bych je potřeba tady nahoře utáhnout, protože jinak když si sednu, tak se mi to tady celý také rozevře a je mi vidět úplně všechno. A prostě já si je nebudu brát, protože se nebudu celý večer hlídat, jak vypadám. Víš, to mě nebaví. Každopádně jdu si dát to kleštičky. A já Lenky, ale já u toho nemůžu mluvit. Já u tohohle mám vždycky strach, že mi tam ty řasy zůstanou lidi a prostě budu bez řasa, protože jedný holčině, co s náma podle mě dřív dělala aerobik, se to přece stalo. A mě to strašně od té doby děsí. Jak jsme to natočili? Lidičky, používala jsem nanolash sérum a potom vám vyrostou mega mega řasy, ale trošku to zbarvuje jakoby oko. Takže jsem to pak přestala používat a koupila jsem si od Bálej to sérum. A fakt, když to používáte pravidelně, tak mi taky po něm vyrostly. Ale vyrostly, ale nezhoustly tolik, jako třeba jako minulý rok v létě jsem potom na nanolash sérum měla fakt, jak kdybych měla řasenku. Kámo, já jsem koukala na nějaký fotky. Já jsem měla úplně černý oko. Ale i řasy. Jo, jo. Černý, hustý, jak umělý. Jo, já a teď zpětně se mi to ale nelíbí. Je to moc, mně to přišlo, já jsem teďka koukala zpětně na fotky a bylo to hnusný. Mně se to nelíbilo. Měla jsem takový fakt jako černý až oko a bylo to takový, nevím, fakt jako, že trošku hustotu bych možná jako ještě brala, ale už bych znova do toho nanolash séra asi nešla, protože to bylo fakt moc. A hlavně vám to pak vypelichá trošku lidi a... Vypelichá. Na citlivý oči to není úplně jako ready. Pro mě to ani není nejzdravější, jo? No určitě ne, tam je nějaká látka, která právě to, jak to zbarvuje to víčko, není to úplně. Není to úplně, nej? Řasenka nejvíc random miniaturka od Lancome, jo? Každopádně používám, tady si jsou pecky, ty už používám třeba 10 let, tady si to od Rimmel London. Ty jsou fakt top! Taky máš radši vysklejší řasenky? Ne. Ne? Aha, čo je. Kámo, jako já nevím, proč ten make-up dělám, já cítím, jak se mi to roztejká. To jsem si koupila 2 dny zpátky, jo. Benefit, kuky. Víš, jak jsem o tom mluvila? Jo, to jsem ti přece vyhrotila, že to má hrozný obal. Nemálo, ne. No. Jakože ten papírový, prostě proč to nemám, to nějakým, nechám, proč to nemám v nějakém hezčím obalu, proč je to papírový, jako. To je hrozně hezčí. Vypadá to hodně levně, no. Hodně levně. Kámo. Ale je to pecka. Ale viděla jsem na něj to recenze a myslím si, že zasloužený. Já jsem měla ten Rare Beauty a upřímně mi nevyhovovalo. Ten highlighter? Jo. Já říkala, že mi vyhovuje, protože jsem za něj dala hodně peněz, ale upřímně moc no. A jak to, že ti nevyhovoval, jak ti nemůžu vyhovovat highlighter? Čem? Byl strašně sypký. Když si to dáš a vidíš tam ty kousky té mouky a pak se to hrozně setře. Jo, aha. Že se to nepřilepí. No. Jo, takhle. A tohle je trošku krémový? No jako ne, ale taky víc pevný, jako taky moc víc přiléhá. Rozumím. Lidi, jo, dneska jedeme do Prahy autobusem. No. My máme i na autobus, už se rozhodli. Měsíců. No Sára, od té doby, co nás tam napadly ty děti, tak se bála. Jestli nevíte, o čem mluvíme, tak běžte na náš TikTok, máme to tam připlý, jo? Jo, je to tam story time. To je třeba nejvíc random story time, který jsme řekli a je to nejvíc jako sledovaný video na našem profilu. A my jsme to řekli ale jsme úplně... aspoň validní. Jo. Tyhle TikTok je tak prostě náhodný. Jsme pak vydali video prostě o aplikaci Ten, kde můžete s kamarádama na sebe mluvit random během dne, prostě v jakýkoliv situaci, oni vás nemůžou jakoby stlumit. Nebo jako když vás mají mutlý, tak jo, ale jakoby, když to nemáte, tak prostě fakt na vás můžou začít mluvit kdekoliv jste a je to fakt docela občas trapný. Vydali jsme o tomhle video, který bylo nejvíc random natočený, prostě z jednoho videa jsi to jenom vystřihla, viď? A dala jsi to jo. Tam prostě.
Ty vole, a to video má asi 50 000 lajků nebo 40 000 lajků, jako proč? Jako proč? Vy se občas snažíte, hezký video z gymu třeba, víš, dáme vlog nebo gym prostě a má to plný hovno, nikdo na to nekouká a pak se všichni chytnou tohle, tak to mě úplně jako... Podle mě na TikToku to není o tom, jak hezký video natočíš, jak kvalitní, to je jenom o tom, co ti tam dá do for you page. Jo. Protože je tak na to ty lidi reagují asi no, v tu chvíli, jako no, já nevím. Jste asi posílali, že kvůli té aplikace. Asi jo. Ale já v druhé části videa, jako to normální, první části je ten a v druhé ještě říkám úplně zoufale, jako velmi zoufalý, víš věci, tak jenom no, jako, no. Jestli jste dělali tuhle hru prostě pipinka, vole, a ne, tak tam jak to je, pindík. A to je to, úplně co říkám. Úplně video, ještě mi ho Sára posílala a říká, hele, mám to tam jako házet, vidíte to jako cringe, ne? A já, ale hoď to tam, jako, no. Jako že mi to přišlo jako vtipný, nebo jako nevím, to jsou takový random videa, protože na, prostě na TikTok můžete dávat prostě random videa, je to tak jako jedno. A čím víc random, tím líp mi přijde. A vidíš. No. A vidíš, no. Takže víte co, já už se vám tam snažit nebudu. No. Tam se fakt snaha necení, jako. Ne. Jakoby nechce se mi do toho autobusu, víš, jako bude tam vedro. Já to nenávidím. A bude tam spoustu lidí. A bude to nechutný. Bude to nechutný. Ale teď už není cesty zpět, protože jsme obě pili, takže ani autem jít nemůžeme. No a Bolt nemůžeme lidi. No tak to. A jo, jsme, Bolt, já jsem na to zapomněla, že existuje Bolt. To už nebudu ani říkat. My jsme se poslední dobou nějak jako rozšoupávali, co se týče Boltu, jo. No, trošku jo. Že mi přijde, že jsme za poslední dobou utráceli peníze jenom za Bolt a za jídlo nějaký divný. No, ale za to do peněz teda jak svině. Jak svině? Protože oni to každý pátek a sobotu samozřejmě natáhnou, že jo. Vám chci říct, že toto je můj finální look. Je mi sakra vedro. Jakoby jo, nechci nic říkat, ale já jsem si měla vlasy a mám je úplně dole spocený, jako to je nechutný. Hele, tak já si budu udělat pehy. Kolik je hodin? Krásný. Jo? Ne. Jo, krásný. Jo, za hodinu nám jde bus. Hezky. To je nádhera. A video je dlouhý jak svině. To jsme si takhle minule natáčeli furt a furt jsme říkali, ne ještě, bude málo, to vystřihneme. A pak jsme tyhle vydali 50 minutový video skoro. Vy jste psali teda, že vám to nevadí, ale... Mě už na to nebaví koukat takhle dlouho, jako možná tím, že to je naše video. Asi jo. Ale že bych se ho nepustila, víš? No právě. No. Do těch 30 minut je to asi nejlepší. Mm. Sorry lidi, vím, že jste říkali, ten mi na oči napsala, jako proč jsou ty vlogy kratší a kratší. A já. Jste vidět, ale prostě si těma pijama tak trošku konturuju nos, víte? My řekli na TikToku. Na TikToku ti to řekli? Lidi, to je pecka, jak my na TikToku všemu věříme, co? Tak si děláme prdel z těch babiček a z mám a z tátů, že si čtou vole ten seznam a ten extra.cz a prostě mu věřej. Já jsem horší dál na TikToku. Osobně. No já taky. Vždyť mě tam fakt vyjede video a já to říkám jako fakt. Já to prezentuju jako fakt. Ale úplně věděl, aby jo. Ti věřila. Jo. A nesmíš zmínit to z TikToku. Ne. A pak se mě někdo zeptá, kde jsi to četla a já. Na jedné stránce. Jako kdo dá? Na jaký stránce asi? Já jsem teď začala koukat. Ty zvěvoty těch známých. Jo, mě to tam teďka hrozně skáče, jsi si říkala, kdo na to čumí. A mě to tak baví. Jo, ale já se to taky chci pustit, mě to taky jako baví, ale nějak jsem na to ještě neměla náladu. Zatím jsem koukala na Hitlera, pak na Einsteina, Bátory, vražetkyně, Guinnessova kniha rekordů. Počkej, vražetkyně je v Guinnessově knize rekordů? Ježiš, jako za co? Jakože myslím, že žena, co zabila nejvíc lidí. Ty vole. 650. Údajně. Cože? No. Typka 650 lidí? Jo. Tak to je crazy. A jsou o tom i filmy právě. Říká se, že se v té kavě i koupala těch lidí. Jo, tak to jsem slyšela. Lidi, jako jestli to nevíte, tak já. A opravdové zločiny a krimi příběhy a všechny tyhle ty podcasteři a kriminálka a tak to je jako... To je paťky. Proto bije mé srdce. Dokonce jako, četla knihy. Dokonce jsem četla i knížky. A dokonce jsem i praktikovala to, že jsem u těchto příběhů usínala. Možná to není úplně v pořádku, každopádně poté se mi zdály velice divné noční můry a já jsem to ukončila toto. Už jsem u toho neusínala, protože jsem jako... Ty vole, to je zajímavý téma, to mi dejte vědět, protože trpím docela, když jako mám debilní spánek, nějaký den, že třeba přijdem jako nad ránem a pak prostě přes den nespím a přejedu tu únavu a večer se snažím spát, víte co, prostě tak... Občas trpím na spánkovou paralýzu. Lidi, ty vole, dejte mi vědět, jestli to, jako jestli jste to někdy zažili. To je tak nechutného něco. A já už i vím, já už jako jsem na to tak zvyklá, že se mi to děje, že už vím, kdy do ní padám a umím se z ní jako vymanit dřív, než do toho spadnu úplně. To je tak nechutného něco. Fakt strašný, já úplně vím, jakoby kdy přijde prostě. Vím to, že mám dlouho zavřený ty oči a vím, že prostě přijde. Už vím, že mi padá to tělo do toho, ale ta hlava prostě furt jede. A to je, že vám jakoby
usne jakoby dřív tělo do takového toho, že když spíte, tak jakoby máte uvolněný všechny svaly, že jo, a takhle. Ale jakoby hlava, říkám to laicky, jo, nevím, jestli to tak vážně je, ale jakoby mělo by to tak být. Ale hlava vám furt jako jede, mozek prostě nespí. To je tak nechutný, začnou se vám zdát takový hrozný věci. Jedno se mi tady zdálo, že jsem takhle šla tady z těch schodů dolů a viděla jsem černý postavy. A to bylo fakt živý, já myslela, že jdu fakt dolů po schodech a viděla jsem jako mámu, kolem mě proběh brácha a byly to jenom jako obrysy černý. A já jsem pak na ně mluvila a oni mi neodpovídali. A v tu chvíli mi došlo, že mám tu spánkovou paralýzu. Mm-hmm. Takže já vždycky začnu strašně kopat nohama, protože vy se jako nemůžete hejbat a pohnout. Ale jako když se tam nekopeš? Ne, no kopu, já se jakoby prokopu do toho, až se probudím. To mi teda děsí trošku. No je to hrozný. Jako děje se mi to fakt často docela, takže dejte vědět, jestli se vám to děje taky, já to fakt nenávidím. Je to nechutný. Většinou se mi stane, že do ní spadnu, probudím se z ní a pak do ní spadám znova. Víte, že já už jako neusnu po druhý jako normálně, ale zase se mi to jako znovu už cítím, že do toho zase spadám. Já si pamatuju, jak se řešila jednu dobu, řešila to Cynthia s Biankou na Asku, prosím tě. Takový to, že si odpoutáš tu duše od toho těla. A správně cestování. A já jsem to strašně zkoumala. Když jsem byla mě to strašně taky zajímalo. Ale hrozně jsem se toho bála, já jsem to chtěla zkusit. Já taky. Oni začali říkat, prostě, že když najednou, nevím, když tam někoho potkáš, tak už se nemusíš vrátit zpátky. Jo, protože se říká, že jako potkáš třeba nějaký zlý bytosti, který s kterýma, když začneš mluvit, tak prostě tě zavedou do toho světa a zůstaneš v tom spánku. Ale to je jakoby divný, ne? Teď už tomu já nevěřím. Tyva, já tomu teda furt věřím. No ale jako by, když se to nikdy nestalo, že by člověk opustil zem, že prostě odešel do astrálního světa a už se neprobudil. No asi ne, no. Nebo jako já nevím. Já vím, že jsem si o tom četla a že lidi třeba jakoby to přirovnávají k tomu, že když je člověk v tom, v umělém spánku, takže je tady v tom, že je ztracený jako někde. Jo, aha. To ale to jako zajímavé. Někdo říkal, nevím, prostě to je jako random, jo. Ale mě tyhle věci hodně jako baví a zajímají. Tohle to o spánku. Mě celkově asi fascinuje spaní. Je prostě přijde zvláštní, že já usnu a mám 12 hodin okno a jako by spánu, no to je. A se mě probudí. To je strašný. A některé noci jsou takový, že prostě usnete a ráno se probudíte a připadáte si, že jste spali 5 minut. Jo. Víš, jako, že to je hrozně zvláštní. A pak mi přijde taky zvláštní, že sny trvají třeba 10 vteřin, víš, se říká, nebo že fakt. Prostě, že tvůj sen trvá třeba max 10 vteřin, ale tebe přijde, že se ti zdá celou noc, což to je mega dlouhý příběh prostě. Jak je to možný? Já nevím, tohle je fakt zvláštní, celkově s ním nerozumím tomu. Ale vím, že se mi stalo několikrát. Mě to tak strašně bavilo. Já jsem usla do snu, ale uvědomila jsem si, že to je sen. A já jsem jakoby vědomě se chovala v tom snu. Takže ten sen začal, nějaký příběh, byla jsem třeba u někoho v baráku, byly tam tyhle lidi. A najednou já jsem si řekla, kam ty jsi ve snu. A teď to nějak využij a začne dělat prostě hovna. Tak jsem začala dělat nějaké věci, co jsem se jakoby rozhodla prostě. A strašně mě to bavilo, to je když hraješ hru prostě. Ale zažíváš jakoby ty pocity reálně, protože to jakoby cítíš, že jo, v tom snu. A myslíš si, že to je reálný v tu chvíli. Jak je možný, že některý sny jsou tak reální, že já třeba do dneška, jakoby, třeba tak 3 roky zpátky jsem mi zdal se, že jsem se v tom snu líbala s nějakým klukem a já doteďka jakoby cítím tu pusu na mý puse, chápete to? To bylo nějaký se ti nikdy nestalo. Ne. Že cítíš fakt ten dotyk toho člověka. A i některý sny prostě se mi zdají, že na mě třeba lidi šahají v těch snech a já se ráno probudím a cítím ten dotek prostě, nebo to se ti nikdy nestalo. Ne. To strašně vybavuju. Nebo že se probudíš do toho, že brečíš třeba. Ne. Cože? Ne. Sáro. Brečíš? Ne, to nebrečím. Já nevím, ty máš to spojení takový docela. I mojí mamce se to děje. Jo, to je normální, to se děje hodně lidem, ale mě naštěstí jakoby ne. To je hrozně zvláštní, nebo se mi zdál sem, že jsem si rozflákala telefon. Ultraživej, fakt jsem se ráno probudila s takým stresem na srdci. A pak jsem se na něj koukla. Ten stres, s jakým se probudíš. A pak se třeba až během neuvědomíš, tyvej, to byl sen, to není real, to není pravda. A ty se prostě ráno probudíš a žiješ s tím, že se to jako stalo. To je třeba hrozně zvláštní. A co ještě poslední věc. Tak se mi dvakrát v životě stalo, že se mi o něčem zdálo a druhý den se to stalo. To a to je věc, kterou jako to nerozumím, nechápu. A můžeš říct, co to bylo nebo ne? Myslím, že to byla jakoby konverzace, která proběhla mezi mnou a člověkem. Že jakoby jsme se o něčem s tím člověkem bavili, víš? Nebo mi přišla zpráva nějaká? Podle mě obojí, se zprávou i s konverzací se mi to stalo. Že mi přišla nějaká zpráva v tom snu a druhý den se probudila a během dne mi ta zpráva pak přišla. A já byla. Počkej. Cože? No.
Pak konverzace se mi taky podle mě zdála, že jako probíhala nějaká konverzace a pak fakt se stala. To je prostě třeba mega divný, ne? To je hodně divný. Jak to, že se tohle stane? Někdo ale hodně lidí jako předpoví snem nějaký věci, že jo? Já nevím, jako mě se tohle neděje. A mě to mrzí, já třeba vůbec nemám takovou tu intuici. Ty vole, vůbec. Lidi já a intuice. Jakože cítíš z někoho, že je špatný člověk nebo dobrý člověk, to já vůbec to nepřijde teda, že já mám. No to asi máš jako, ale mají to, moji kamarádi to mají, i Klárka to má, že z nějaký věci v těch lidech vidí hned a já to v nich jakoby nevidím a pak to je třeba pravda, no, jako já nevím, prostě to nemám. Nebo intuice, že se něco stane, ne. A snažím se to mít, ne, tak třeba si jako jsem jako, co teď intuiční a nic, že jo, nebo jo, si něco vymyslím, ano. Tak to já docela mám teda, občas mě to mega děsí. Jako je to trošku děsí. Je to hrozně děsí. Úplně máš přesně tu intuici a úplně víš, že jako... Já jsem si jednou řekla, že si tyhle věci, když se stane něco takhle crazy, že si to budu zapisovat. Myslíte, že jsem začala? Myslím ne. Si, že ne. To mě vždycky tak... Vždycky přesně chci napsat nějaký sen nebo něco a vždycky na to zapomenu. Mě vždycky dokáže naštvat. Mě nezajímají prostě... sny, já to jsem říkala. Ale už si říkala, mě jako zajímá se bavit o snech, ale nezajímá mě, co přesně se někomu zdá. To chápu asi, no. Víš co, jako držu no nic lidi, jako tohle video je podle mě dlouhý, jak jde. Jakože strašně dlouhý. Neřekla jsem vám tuhle tušku. Nemám víčko, už dávno. Víčka prostě vždycky ztratím. No ale ty nejlepší konturky na planetě. Vyzkoušela jsem konturek milion. Prostě se snažím nafejkovat ten lip filler, jo. Prostě nechci se mi oplatit teď. Takže ale tights ty vydržej normálně. Lidi, já jestli něco nemám ráda, tak vlastně celkově jako produkty, kromě lesku, lesk přežiju, jako lesky jsem si zvykla, ale já prostě nemám ráda něco na puse, třeba rtěnku. Rtěnka jo, jako. Ne, já to nedám. Já to taky nemiluju. Mě dřív byl nepříjemný i balzám na rty, já prostě nemohla mít balzám na rtech, mě se z toho zvedal jakoby žaludek, mě úplně vyschl krk a pusa a byla jsem jako... A musel jsem to sundat. Ježišmarja. Nevím. Jako konturka jsem si dala tamto a tohle jsem si dala do prostřed tu tváře. Endiš. Za chvíli outfity 3, 2, 1, čau! Dobrý večer. Dobrý večer. Trošku tady se hlasíme s potupou. Vám chceme říct, že jsme úplný tupci a včera jsme vám zapomněli natočit ty outfity. Jako i všechno, vlasy, všechno. A my byli jako, tak pak natočíme venku v Praze. Ne, myslím, že jsme to natočili. Takže je další den večer a my jsme vám chtěli natočit ještě vlastně jiný věci, záběry, které jsme taky nenatočili. Takže vám teď točíme prostě ukončení omluvu. Videa. Veřejnou omluvu. Omlouváme se. Dáme vám sem prostě fotky, jak jsme vypadali. Ne, ani fotky nemáme outfitu, máme fotky na našeho ksichtu. Aspoň vlasy tam máte, a vy ale mě to ani nezajímá, co měla za vlasy. Já vím, ale to je jedno. Prostě měl to být point toho videa. Mrzí mě to, ale nejsme ještě asi tak zkušená youtuberka. Takže tohle byl prostě make-up tutoriál video. Máš tady nějakou mouchu mrtvou, počkej. Fuj. Počkej, máš prosím tady. Tě. Fuj. Fuj, do prdele. Odpočívej v pokoji. Jsme na vesnické zábavě, hraje zrovna Evča Farná na ostří noži, ale Sára už jede domů. Mrzí nás to, mrzí mě to hodně. Mě taky mrzí moc. Tak zhodnoť včerejší večer a těm ještě něco včerejší předáme. Večer byla pěkná nuda, vám povím. Nebylo to nic extra. Ne. Bylo to hezky. Bylo to hezky, ale docela bylo nuda. To tady s vámi hezky, ale už je konec. Ahoj. Ten můj super make-up vůbec nevydržel, vypadala jsem odporně, viděla jsem nějaký video třeba ze včera ráno, celý se to rozteklo tím vedrem. Ty vole, já si že nedoporučuju. Už v těch pět ránách jsme seděli u toho Vietnamce, že máš tvářenku úplně takovou jako s nějakou... Kámo, že jo. Úplně spudrovatělou, jakoby, nebo ne spudrovatělou, ale byla taková tečkovaná a nebyla jakoby... Tak teď to overthinkuju. Ta rare beauty už asi prošla, už ji nepoužívej. No tak teď je mi nejhůř, jestli to mě někdo potkal, tak se nejavím. Jo, ještě jsem si dávala tu konturku, kámo, viděla jsi včera moji konturku. No. Já jsem byla jako, že to asi nikdo nepozná, že se to přitáhnu víc než obvykle. No. Prostě, jo, už jsem měla po těch aperolech, takže kámo, já měla tu pusu. Cože? A já jsem říkala, hele, na to mě... mám to moc, a ona byla, no, jakoby, tak mi to tam umazávala. To si děláš, já byla šašek. Jestli jste mě viděli, nevěděli, můj make-up je většinou hezký. Jo, je krásný. I teď je v pohodě prostě. Jenom včera to nějak nesedlo. Jakoby. Fixátor jsem nepoužila a bylo to zlá. Nevadí. Méně, někdy více. Už prostě na ten make-up jebu. Ale páčem moc. Méně, více. Čau.